spotřebu. Ať jenom si ukázat, jak je to úplně, jak to změní vozidlo. No. Ty krávo, co to je za jámu tady? Počkej, vole. Ty jsi jsme čprdy, já mám nový kecky, vole. Do píči. Tak to si tam Víš? A my nevyjedeme. Jede, vole. Tečko, a dívej se. Dívej se, pičo. do prdele. Že to má takový rozdíl. A když popředu, tak i pozadu, že jo? Do prdele. Tak je vyklopí do toho bananem. Ne, já ti něco ukážu, dívej. OK, vyhodím a pojedeme pozadu, jo. No, tak to jsi úplně v prdeli. Koukej. To je taková kejda. Počkej.